Ahoj děti! Začínáme stránku, která je nadepsaná 10 prázdná hvězdička. Začneme prvním cvičením. No a už na první pohled vidíme, že je to lehké cvičení. Prosím, samostatně se do toho pustte, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Držím vám palce. Tak v zadání bylo napsáno, napiš a počítej. Vy jste opisovali tyhle ty příklady. Když jste nevěděli, ale já si myslím, že to se asi nestalo, tak jste si mohli pomoci s názorněním 7 plus 3, 7 prázdných koleček, 3, 4, 5, 6, 7 plus 3 plná kolečka. Spočítali jste, že je to, že se to rovná 10, ještě rychlejší. Na dopočítadle 7 plus 3, a Matý se k vám ukázal, že je to 10. Tak, to byla jenom taková malá nápověda, a teď to řešení. Výborně, já budu diktovat první sloupeček a vy si to kontrolujte. Prosím, 7 plus 3 rovná se 10, 4 plus 4 rovná se 8, 8 plus 2 rovná se 10, 6 plus 4 rovná se 10. To byl první sloupeček, druhý sloupeček 5 plus 5 rovná se 10, 7 plus 0 rovná se 7, 4 plus 5 rovná se 9, 8 plus 1 rovná se 9. Máme zkontrolováno všechno, všechno správně? Výborně, takže velká jednička vás nemine.